Určitě už jste měli možnost ho poznat. Mláděti hrabáče Kapského je 1,5 měsíce a už se ví, jestli to je kluk nebo holka. Teď už jsme si 100% jistí, že je to samička, což se vlastně potvrdilo analýzou DNA. Dostala od herce Igora Bareše a jeho manželky jméno Sava, což znamená ta pravá v překladu z afrického jazyka. Malá Sava zatím pije pouze mateřské mléko. Byli jsme ale svědky toho, jak poprvé ochutnala oblíbenou hrabáčí pochoutku. Moučné červy. Zatím samozřejmě to byl jenom pokus, nedá se říct, že už by je žralo ty moučné červy, takže si myslím, že během nějakých třeba 14 dnů už začne tyhle ty moučné červy přižírat a potom později i vlastně tu speciální kaši, kterou vlastně krmíme dospělé hrabáče. Hrabáčí slečnu společně s mámou Kvídou a tátou Drakem máte v Zoo Praha možnost vidět každý den. Nenechte si ale určitě ujít krmení v 10 hodin dopoledne. Když budete mít trochu štěstí, tak uvidíte, jak si malá Sava pochutnává na pamlsku z moučných červů.